Výsadbou nové aleje oslavili Den země v Oldřišově. 150 nových stromů, 170 líp, 50 javorů a 30 dubů oživí zhruba kilometrový úsek. Jedná se o první druh aleje, který se v naší obci v současné době vyskytuje. Jedná se o část cyklostezky, která dále pokračuje do Polska. Obec ve spolupráci se základní organizací Svazu ochránců přírody získala na toto dotaci, a to z operačního fondu životního prostředí. Po dvou letech snažení se podařilo, aby tady vznikla nová alej. Podařilo se to v rámci Dne země, kdy je to taková připomínka pro všechny občany, a vlastně budou tady mít něco svého, budou tady mít svoje kořeny a snad se jim tady bude líp bydlet. Jako zahrádkáři jsme se na tom ještě podělili dnes taky tím, že naši členové tady pomáhali sadit, pomáhali kotvit některé ty stromy, děláme tady malé občerstvení. A myslím si, že právě takováhle obnova alej je jedním z hlavních úkolů pro tyto spolky obecní, ať už třeba ve spolupráci s ochránci životního prostředí nebo v spolupráci s obcí, o co se taky snažíme, protože už tady obnovujeme druhou aleji, jednu třešňovou aleji tady máme nedaleko a myslím si, že ještě i další v příští letech by se mohli tady obnovovat taky. No. Obec teda bere i nějakou záruku za to, aby se ta alej dál udržovala. Ty peníze z toho jsou z programu pro životní prostředí, který administruje Státní fond životního prostředí, a my si myslíme, že v tomhle případě jsou utraceny velmi dobře, protože tady vznikne taková pěkná pasáž za obcí, která rozdělí pole, a vznikne tady hezká alej do Polska, takže se zblížejí ty dva regiony, že to má i nějaký podtext. Stromy zde byly dovezeny z Litomyšle organizací ochránců přírody, která také pomáhala s výsadbou. Zapojili se však i občané z Oldřišova. Je to úžasné, úžasné, fakt. Víc by se to měli tezóně ještě vysázet. Se synem jsme byli sadit strom a super, jako byli jsme u hranicích, prošli jsme se, příroda pěkná, všechno, a nemá to chybu. Jako jo. Mám vysazené dva duby, tady za malou vlastně, které je půl roku, a plánuji taky do dalšího roku další, takže jsem už vysadil dva. Sama jsem si vysadila druhý strom na hraniční a doufám, že se ještě dožiju, že vyroste a že bude velký, zdravý. Budou mít kde chodit na alej směrem jako do Polska, že budou chodit jako na procházku, jo, a taková družba. Samozřejmě na nás potom je, aby jsme dotáhli všechny oplůdky, všechny ty okolo, protože to znamená nejenom vysadit strom, ale dát k němu i nějakou tu, aby ho nebo kousali zajíci, aby vydržel nějakou chvíli, takže... Chtěl bych tímto taky poděkovat hlavně občanům naší obce, kteří se svojí aktivitou podělili také na výsadbě svého stromečku, a určitě do budoucna si tohleto budou pamatovat, až stromy vyrostou do své obvyklé krásy. Tato akce tak neudělala radost jen všem přítomným, ale bude sloužit i budoucím generacím. Z Oldřišova Markéta Jeníková.